Strnka ale na rozdíl od prasete rychle zmizela, takže start tohoto dostihu neohrozí. Mezitím dala dostihová komise pokyn startérce Soni Froňkové, aby odstartovala čtvrtý dostih Steeplechase města Milovice. 18 překážek čeká pole, včetně tribunního skoku, zdi či Karlova vodního příkopu. Favoritem dostihu tedy Averis v sedle s žokejem Janeka Topílem, zástupce stáje Lokotrans z tréninku Luboše Urbánka. A start. Steeplechase města Milovice, čtvrtá kategorie, 3500 metrů, byla odstartována za vedení Mostara a Charismatika míří pole na první z 18 překážek. A hned je tam pát, Reggaeton skončil na první překážce, ztratil Adama Čmiela, takže pouze 12 účastníků teď překonává druhý skok. Ale jezdec Adam Čmiel stál, takže všechno by mělo být v pořádku. Reggaeton zřejmě bude pokračovat s polem. Doufejme, že tam neudělá problém platně pokračujícím účastníkům. Mezitím tedy Bostar v sedle žokejem Jaroslavem Miškou určuje dění na špici. Za ním Charismatik, je tam také favorit Averis společně s Terezí. Ve druhé vlně Cape Pitcher, Šerezáda, Odini a další. Na poslední pozici zatím pracuje La Mezalí. Koně zdolali další živý plot a míří na tribunní skok zavedení Charismatika Mostera. Zvenčí pracuje třetí Scarecrow, slechu neprašou také Averis si tam dobře. Všichni zdolali bez problémů, byť mám pocit, že Jan odložil sedle Koukrady, tam musel dát trošku pozor, aby všechno ustál a mezi tím se tedy pole blíží poprvé v tomto dostihu na anglický skok. Mostar Charismatik na plných pozicích. Třetí, blízko třetí je Terezie s Ondřejem Velkem na čtvrtém místě Averis, dále Go Canada, Cape Pitcher a v prostředku také Swan Princess ve druhé vlně. 12 člověk pole teď vybíhá na protilou rovinu. Charismatik odjel už s Mostarem, třetí teď Averis. Je tam také Scarecrow a Terezie. Go Canada následuje společně s Cape Pitcherem. Swan Princess uprostřed pole. Sásková druhá šance. Modret za prostředkem balíku koní. Šerezáda, La Mezalí a Odini na posledních třech pozicích. Teď se koně dostávají do další fáze dostihu. Čeká je Kamenná zeď a Charismatik společně s Mostarem stále pracují na špici. Averis na blízké třetí pozici společně s Terezí, to tam získá prostor a pole na jižní a živý pol jsou říci jako zkušený skok. Mostar, Terezie, Averis, Charismatik, Scarecrow, Cape Pitcher, Go Canada, Modret, Swan Princess, Odini s odstupem, potom následuje ještě Šerezáda a mimo kontakt poslední La Mezalí. Karlu vodní příkop, tam teď trošku škobrtla Swan Princess, ale všichni dál pokračují platně v tomto dostihu a čeká je poslední pět překážek, naposledy anglický skok a čtveřice živých plotů. Nejsem si jistá, La Mezalí nebude zadržena, pracuje tam už hodně mimo kontakt, ale zdá se, že zatím pokračuje dostihu. Všichni zatím zdolali anglický skok a koně jsou na protilé rovině. Zavedení Charismatika, druhý už favorit Averis, třetí Terezie, společně s ní. Je tam také žákyně Lenka Neprašová v sedle Scarecrow. Zdá se, že mezi tím La Mezalí byla tady definitivně zadržena. A už se dostáváme opravdu do horké fáze tohoto dostihu a favorit Averis Janek na to chvíle se posouvá na špici. Averis první, druhý Charismatik,
třetí Mostar, stále tam pracuje také Scarecrow, Terezy, odpadla nám průběžnou pátou příčku vedle Goukarady, dále ještě pokračují Swan Princess a Sherzada, za nimi ještě Cape Mitchell, ale ti už jsou hodně vzdálení, do cílové roviny bude točit jako první, zdá se Averis v sedle s Janem Kratochvílem, který teď má k dobru zhruba dvě délky na Scarecrow. Scarecrow točí na Averise, Goukarada bude bariéru, ten tam došlo ke kontaktu s bariérou, ale všechno za jedno dříve padlo Averis, zatím si běží pro vítězství. Averis, Scarecrow, Goukarada, Mostar podle bariéru, dále ještě Svampen za Averis vítězí, Averis první, Scarecrow druhý, třetí Goukarada před Svampen se samostarem. Takže v té závěrečné fázi tam ztratil jezdce Modret. Takže dostíháme dokončili Modret a Reggaeton a zadržena byla Lamezalí. I Lukáše Matuského, ale vidím tamhle za lesíkem na nohou, takže v tomto směru všechno v pořádku. Nakonec v tom velkém poli ta Steeple Chase nebyla až tak dramatická, jak se to si obávali. A neoficiálním vítězem je tedy sáskový favorit Averis, pětiletý hnědý malák z vlastního chovu Style Potrans. Zvěřence Luboše Urbánka odjezdil Jan Kratochvíl a pro tohoto koně je to tedy první vítězství kariéry.